Pokud si někdo chce v kuchyni užít japonskou kvalitu a bojí se použít takových těch tradičních japonských nožů v těch jejich různých tvarech a kombinacích, pak je tady většinou tahle varianta, to znamená západně tvarované nože s jádrem z VG10 a damaškem nebo laminátem, tady v tom případě je to 33 vrstvý damašek. Tady je nějaký náznakování. My máme tyhle nože v nabídce už dlouho, ale teď změnili kód i název. Z Kusakishi na Sakai, kdysi byli i v kuchyňském testu. Mně přišli vždycky výborný, je to taková pěkná vyšší třída. Srovnatelná třeba s Almárem nebo s Kanetsune, protože to je v podstatě stejný koncept. Ten damaškový sandwich, western styl, západní. Jediný úlet do Japonska je tenhle ten Usuba, tuším. A je to hezká třídílná sada. Delší utilitáček, ta Usuba na krájení zeleniny a velký nůž na maso. Do jaký míry to kování pomáhá proti nelepení se materiálu, nebo ten, ono to bude zřejmě falešný to kování, je to designovka. Ale může to posloužit právě, protože se na to nebudou lepit ty potraviny, maso, zelenina a další. Víc toho v kuchyni většina lidí ani nepotřebuje. Hodně lidí právě pracuje, hodně žen s těmito noži. Úzkej, trošku delší nebo kratší. To je taková klasika české kuchyně, bych řekl. Co jsem tak vysledoval mezi známýma a příbuznýma. Ale měl by si každý zkusit práci s velkým nožem. Klidně i si trošku zaexperimentovat s tou Usubou. Protože má parádní kolíbku a nakrájení zeleniny je úžasná. Jsou balený po jednom v krabičkách, i když je to sada. V těchto krásných zlatých krabičkách, takže i jako dárek je to super.